Ahoj, vítám vás v dalším díle podcastu Psí psychologie a naším dnešním hostem je už podruhé Kuba Beran. Kubo, ahoj. Ahoj. My jsme si minule s Kubou totiž povídali o tématu socializace pejsků na ostatní pejsky a zjistili jsme, že nám zbylo ještě strašně moc otázek, které bychom chtěli zodpovědět a zároveň to bylo téma, který velmi zajímalo vás, tak jsme se rozhodli, že uděláme rovnou druhý díl na stejný téma. Pro velký úspěch. Přesně tak. Minule jsem začínal rozhovor tím, že jsme si chvilku povídali i o tréninku papoušků a ještě budu mít jeden dotaz, který se nebude rovnou týkat tý socializace. Jaký zvíře pro tebe bylo, Kubo, nejzajímavější v tvojí trenérské kariéře, ať už tím, že to byl zajímavý případ, nebo prostě tím, že to zvíře tě hrozně bavilo? Tak mě samozřejmě bavilo trénovat slepice na chicken campu. Bavilo mě pracovat i s koněm, byť jsem se teda toho koně jako trochu bál, protože přeci jenom je to tak, že máš proti sobě půl tuny živý váhy a já jsem měl opravdu trochu obavu v tom, že třeba zavrávorám nebo se mi stane něco takového, že prostě mě opustí rovnováha a ten kůň se toho lekne a bude oheň na střeše. Když mi tenkrát kamarádka půjčila asi na 5 minut dikobraza, tak to taky bylo zajímavý. Aha. Co jsi trénoval s dikobrazem? Já jsem toho s dikobrazem moc netrénoval, já jsem mu v podstatě klikal, odměňoval jsem ho a nechal jsem ho chodit za targetem. Jo. No to je taky trénink, ne? To je dobrý jako. Jako je, ale neučil jsem ho vyloženě, aby zahrál na píštělu symfonii od Bacha nebo takový ty věci, které učím běžně. Víš? Jo, jasně, okej. Okay. Dobře, tak vrhněme se už zpátky k tomu tématu socializace na ostatní pejsky. Jak kontakt, který běžně můžeme vidět v parku mezi psí, ovlivňuje to, jestli jsou ty pejsci velký, malý, jestli to jsou psi s fenkama? Pozoruješ to na první pohled? Že bych tam jako přímo viděl nějakou šablonu, že jako tohle bude v pohodě, tohle bude hořet, to tak úplně asi není. Vždycky považuji, když si nejsem jistý, za bezpečnější pustit dohromady kombinaci pes fena než dvě feny nebo dva psy. Tam ten potenciál, že to bude hořet, je mnohem větší, ale zase to jako nechce usnout na vavřínech jako psů, který jsou schopní natvrdo vletět do feny a naopak už jsem taky pár zažil. No a co se týká těch velkých malých psů, tam je to podle mě hlavně opravdu záležitost bezpečnosti, že prostě tím velkým psem už si musíš být jistý, když ho chceš pustit k tomu malému psovi, musíš prostě vědět, že mu opravdu neublíží, protože on to ani nemusí myslet špatně a může se něco takového stát. A mimochodem tohle je velký problém třeba u rockých hitchbacků, protože oni jakožto plemeno mají sklony k tomu hrát si velmi, velmi tvrdě a jakoby velmi tvrdě do sebe narážej. Taky ten body slamming je v podstatě jako běžnou součástí jejich hry. To mám takovou napůl humornou historku. Já jsem měl jednu kamarádku, která měla v té době 3 ridgebacky a ona mi vždycky říkala, jestli bych s ní nechtěl jít venčit a já jsem pořád neměl čas, protože oni jako kromě toho, že takhle valchovali moji fenku, tak oni samozřejmě několikrát takhle sejmuli i mě a já jsem jako už nevěděl, kam mám uhýbat a vyhodnotil jsem to jako neúplně komfortně. Jo. Co jsou teda ty věci, které na první pohled ještě by tě napadlo, že občas pozoruješ, než se do nějakého mezipsího kontaktu dostaneš? A ať už možná jako majitele nebo na těch pejscích? Takhle, já se v první řadě v podstatě vždycky snažím sledovat celkový postoj toho psa. To znamená, snažím se sledovat, jestli je v tu chvíli v nějaký svalový tenzi, jestli má tendence tlačit těžiště dopředu nebo třeba se zvětšovat. Ale primárně mi jde opravdu o to, aby ty psy byly uvolněný. A to je v podstatě to, podle čeho se řídím nejvíc, ale uznávám, že to je něco, co se špatně předává jiným lidem. Přijde ti, že dává smysl říkat klientům, aby pozorovali hodně i ty majitele, pokud ještě třeba nejsou právě schopni pozorovat ty signály na těch pejscích, kterých si možná třeba člověk všimne, tak
je něco, podle čeho jako můžeš poznat, jak ten majitel s tím pejskem už třeba funguje, nebo čeho ty si všímáš? Tak pokud uvidím, že s tím jsem vyloženě, jako vyloženě drbe na tom obojku, potom je jako pravděpodobný, že ten pes bude lehce nervózní a bude mít potřebu si tu energii odpustit a může tam dojít k nějaký přesměrovaný agresi směrem na toho mýho psa. To určitě jako jo, když bych úplně řekl tohle, co je vidět nejvíc na první pohled. A na druhou stranu, když se toho člověka zeptám, jestli je ten pes v pohodě, a on mi odpoví, hele, já nevím, tak jako jsem opatrný, že jakoby vyloženě se nedozvím, že ne, nedozvím se přímo ani, že jo, ale třeba to, že ten majitel si není úplně jistý tou reakcí toho jeho psa, už je pro mě nějaká informace a už jakoby se snažím číst i toho druhýho psa. Jo, jasně. Co obecně socializace a vodítko? Jak to jde dohromady, jak to nejde dohromady, jak s ním zacházet v těch kontaktech? Myslíš, jako když se potkají dva psy na vodítku? Ano. Musím počítat s tím, že to vodítko je poměrně často spouštěčem nějaký agrese, protože má ten pes tím, že je přivázaný vodítkem k tomu člověku, tak on nemá možnost pracovat s prostorem. To znamená, on si nemůže odstoupit, on v podstatě si tu situaci nemůže řídit, ztrácí nad ní do určitý míry kontrolu a v podstatě nemá moc jiných možností, než se toho druhého psa oce pokusit odehnat v případě, že mu ta situace má úplně nesedí. Já osobně, abych byl upřímný, nejsem úplně příznivcem toho, aby se ty psy navzájem na vodítkách vítali a abych rozhodně se jako neženu se svým psem na vodítku k každému psovi, který ho potkám v okolí 3 kilometrů. Je tam jakoby jednak tady ten problém, o kterém mluvím, ale naopak, když budu mít hypersociálního psa, tak on jakmile uvidí nějakého druhého psa, tak on si mě tam dotáhne po břiše k tomu psovi, protože prostě už má naučení to, že vidím druhýho psa, tak jako jdu za ním na tom vodítku. Jo. Kromě toho se tam často můžou stát takové ty věci, jako že se ty vodítka překřížejí, že se tam tomu psovi zamotá packa a vznikají z toho pak nějaké nepříjemnosti, ale to je asi každému tak nějak jasný. Jo. Co flexina? Když ji vidíš na nějakým pejskovi, máš možná ještě o něco menší tendenci do toho kontaktu jít, nebo to takhle nevnímáš? No, ona je flexina zaprvé v tomhle značně nebezpečná, protože to je v podstatě struna. A mně se jako jednou stalo, že mi moje fenka běžela proti napnutý flexině. Naštěstí ta flexina byla kolegyně trenérky a ta, jelikož má vytrénovaný reflexy, tak prostě flexinu pustila na zem. Ale tohle nemůžeš očekávat od běžného majitele psů. To znamená, já bych v podstatě jako ke psovi na flexině asi svýho psa moc nepouštěl. Jinak ji ale používám. Mm-hmm. Ale v podstatě nepoužívám ji tak, že bych ji používal jako vodítko, ale používám ji jako náhradu stopovačky. Jo. To znamená, když chci, aby mě pes následoval, že půjde vedle mě, nebo když ho učím chodit na vodítku, vždycky si ho připnu na klasický vodítko. Když tomu pejskovi chci dát volno, ale nemám třeba dodělaný přivolání nebo z jakýhokoliv jiného důvodu, připnu ho na flexinu a řeknu mu, máš volno, udělej si to, jak chceš, ta flexina je tady pro mě a je to jenom bezpečnostní prvek. Jo. Mně přijde fajn u té flexiny jako zmiňovat, že já ji většinou nedoporučím jako klientovi, který vidím, že je na začátku, že se potřebuje jako zorientovat vlastně v tom, v jaký situaci to dává smysl a v jaký ne. A teprve potom, co člověk má fakt jako jasno, co od toho pejska chce, jestli v tu chvilku s ním chce něco trénovat, nechce s ním něco trénovat, nebo jestli to má jenom jako pojistku. A když to ten majitel vlastně jako chápe, jak se ty situace od sebe odlišujou, tak pak si teprve myslím přesně, že to je situace, kdy je možný tu flexinu použít nějak normálně. Já s tebou souhlasím. Já mám pocit, že v podstatě na té flexině se ten pes nikdy nemá šanci naučit chodit na vodítku. Takže já bych ji jako nedával psovi, u kterého nemám hotovou chůzi na vodítku, nebo třeba chůzi u nohy na volno, tak bych nad tím vůbec nepřemýšlel, že něco takového použiju, pokud fakt tomu psovi nechci dát volno a nechci použít místo stopovačky. A ještě mi napadá vlastně situace typicky ve městě, kde ty flexiny se taky jako používají poměrně často a tam přesně potkáváš ty pejsky jako relativně dost, že jo? Když do parku potkáš těch 10 psů za tu procházku
a prochází s tou flexinou kolem nich, tak to je taky vlastně za mě situace, kdy to tam jako moc nepatří. No, to už si zmiňoval v té minulý odpovědi, že seznamování pejsků na flexině asi není zas taková bomba. No. Souhlasím. Takže do města ta flexina, když se chci s těma pejskama potkávat, může být jaký docela složitá. To jo, ale zase si fakt myslím, že je super na to, když prostě potřebuju toho psa pustit, aby se vyvenčil, tak si ho přepnout a prostě to nechat na něm. Jo, jo, jo. Když vezmu hodně praktickou situaci, jdu po chodníku, mám pejska na vodítku a vidím 20 metrů od nás psa. Vyhodnotím, že ten druhý pes je kamarádský nebo nějakým způsobem ho znám a vím, že se s ním může ten můj pejsek seznámit. Ale ten můj pes je úplně tak hyper nadšený, že už je jako neovladatelný, prostě neposlouchá na jméno, nevezme si pamlsek. Jak bys tuhle situaci řešil, když ty pejsky vlastně seznámit chceš, ale na druhou stranu tam je ten opačný cíl, že tam chceš dostat nějakou trochu jako sebekontrolu toho pejska. Což si myslím, že je vlastně problém spousty majitelů, že vlastně neví, jak tuhle situaci řešit, pak se tam s tím pejskem nějak jako dotáhnou a nějak se s tím pejskem seznámějí a v další situaci už to bude se horší. No, já bych primárně vycházel z toho, že u toho svýho psa nechci jako upevnit ten zlozvyk, že mi potáhne za tím druhým psem. A to je pro mě, a konkrétně pro mě jako pro někoho, kdo má problémy s rovnováhou, opravdu mnohem důležitější než to, aby on si toho jednoho pejska, který se mu líbí, pozdravil, protože to jako nutně potřebuje. Takže já v tomhle bych měl rozhodování jako velmi jednoduchý, já bych se snažil zvětšit vzdálenost a prostě z té situace odejít s tím, že kdybych ho třeba jako vedla nějaká paní, která by se mi líbila, tak bych jí mohl navrhnout, že se potkáme někde v nějakém psím parku, aby se pejskové spolu proběhly, nebo to vyřešit nějak takhle. Ale rozhodně bych v tu chvíli, kterou popisuješ, já v tom seznámení nepokračoval. Mm-hmm. A napadá mě, že spousta pejsků by mohla mít takovouhle tendenci potom jako v každém tom psím kontaktu za tím druhým sem táhnout a vlastně bychom je tam nemohli pustit téměř nikdy. Jak teda trénovat to, aby ten pejsek byl schopný se malinko víc ovládat i v takovýhle situaci, když za tím druhým pejskem chce? Já si myslím, že je to v podstatě práce s rušivkou téměř jako každá jiná. Ono tady taky se dá poměrně dobře vypozorovat to, že čím víc máš doma psů, tím méně oni mají tendenci se kamarádit s každým psem, který ho potkají. To znamená, když jako asi většina lidí máš ve městě jednoho psa, tak jako ten pejsek je opravdu sociálně vyhladovělej a má tu potřebu ty pejsky kontaktovat, zvlášť že takovýho plemene, jako je třeba retriever. Podle mě je dobrý každému psovi udělat nějaký okruh nějakých jeho kamarádů, se kterýma se může někde proběhnout v nějakém kontrolovaném prostředí, ať už je to někde mimo město. Může to být i ten psí park, pokud dodržíme to, o čem jsme mluvili. V podstatě by se k tomuhle dal využít i cvičák nebo cokoliv, ale jakoby, já bych spíš asi opravdu řešil, za prvé to, aby ten pes měl tady tu potřebu naplněnou, jak to jenom jde, aby si ji nemusel naplňovat v době, kdy je na vodítku, to v první řadě, no a v druhé řadě mě opravdu spíš jde o to, aby se ten můj pes neučil mě tahat k tomu druhému psovi, aby si neupevňoval tohle nežádoucí chování. Mhm. Takže já bych se ani tak za tohle úplně nepřimlouval. Jo. Takže pokud by to někdo chtěl začít trénovat sám a nejčastější místo, kam s tím pejskem chodí, je park, ať už psí park nebo běžný park, kde se pohybují jiný pejsci, tak začít trénovat ve vhodné vzdálenosti od těch pejsků, kde ten pejsek ještě je schopný mě nějakým způsobem vnímat, je asi to základní vodítko, jak s tím pejskem vlastně fungovat, že jo? A postupně mu tu vzdálenost jako snižovat. Nebo si klidně můžu sednout na lavičku a prostě pozorovat ty pejsky, který procházejí kolem. Můžu začít tím, že jako nemám vůbec žádnou ambici prostě zkoušet, kde ten pes má prach a kde jako jsem moc blízko, kde jako nejsem moc blízko, ale prostě si najdu nějaký místo, kde ty lidi s těma psama procházejí, tam si v nějaký vzdálenosti vyberu lavičku, sednu si na lavičku a pejskovi předhodím žvejkací hračku. Jo. A nechám ho, aby si tam jako žvejkal tu hračku a zrelaxoval se tím, že v nějaké vzdálenosti jako chodí ty psy. Jo, jo. Samozřejmě musím potom hlídat, aby si nějaký ten pes neměl tendenci jít podívat, cože to tam ten můj pejsek má, z toho by mohly vyplynout problémy. Jo. Ale hledám si takovou vzdálenost, kde tohle jako nehrozí. Jo. Takže
vlastně jsme jako na stejném principu, jako jsme byli minule u toho psího parku, jak jsme to zmiňovali, jak dosáhnout toho, že tě pes nedotáhne do toho psího parku. Vlastně je to to samý, je tam, je tam ta rušivka, jedna z těch nejvyšších, ta hra s těma jinýma pejskama, takže začít pracovat v takové vzdálenosti, kde ten pejsek ještě je schopný vnímat nějak, nebo si aspoň odpočinout, nemusí to být nutně povely nebo cokoliv, ale aspoň si musí být schopný vzít kong naplněnej nebo něco podobného. Jasně, musí se nějakým způsobem být schopný vyrovnat s tím podnětem, který tam je, o nějaký intenzitě. Jo. A pak už se s tím můžu můžu začít hrát, ale já vůbec nevidím jako od věci fakt začít takhle, že prostě jdu do parku, sednu na lavičku, předhodím konga, pejsek si tam hryzá, já koukám po těch ostatních psech, pak se já se seberu a odejdem. Jo, jo. A ještě se učím taky pozorovat ty ostatní pejsky a vnímat, co zrovna jako si třeba myslej. A když už ten můj pes v tom nějakým mezipsím kontaktu je, co nejvíc pozoruješ? Co je pro tebe důležitý, aby se v tom kontaktu dělo? Nebo nedělo? Já v podstatě sleduju opravdu to, jak ty psi pracují s prostorem. To znamená, jakmile ten jeden pes přestává respektovat osobní prostor toho druhého psa, evidentně se ho snaží někam vytlačit, nebo má tendence ho pronásledovat a nejde o hru. To znamená, ty psi se v podstatě jako si navzájem nevyměňují role. Je to vyloženě tak, že jeden ten pes pronásleduje toho druhého a ten před ním zdrhá. Tak tohle je pro mě moment, kdy bych měl zasáhnout. A jinak to, o čem jsem už mluvil, opravdu se snažím pozorovat jakoby celkově ten postoj toho psa a hlavně jakoby tu jeho svalovou tenzi a to, do jaký míry je uvolněný a do jaký míry je napjatý. To je, myslím si, asi úplně to nejdůležitější, protože v tom už je potom vidět všechno. Mm-hmm. Kdy do toho kontaktu potom ty zasahuješ nebo radíš klientům zasahovat? Když tohle strašně záleží, jde o to, jakýho já mám psa, jaký má můj pes historii. Třeba konkrétně já u svý Fenky, která je velice dobře socializovaná, má velice dobrý vztah k ostatním psům a ještě k tomu je jakoby velmi flegmatická. Mm-hmm. To znamená, u ní já jsem si na 120% jistý, že ona žádnýmu psovi nikdy nenaloží víc, než okolik si řek. Ale zároveň, že jako se nenechá šikanovat. V tomhle případě já to můžu nechat úplně na ní. Mm-hmm. A jenom velmi výjimečně mám tendence do toho vstoupit s tím, že ona, když má nějaký problém, tak se třeba přijde za mě schovat, nebo prostě ona mě požádá o to, abych jí s tím pomohl. Mm-hmm. Ale tohle samozřejmě není věc, kterou bych mohl doporučit klientům. Takže klientům jako říkám, ať se to snaží nakoukat toho jejich psa a rozhodnou se na základě toho, ale obávám se, že tady jakoby nějaký univerzální recept asi úplně nenajdeme. Mm-hmm. A ty jsi zmínil to, když si k tobě pejsek přijde pro pomoc nebo mm-hmm. přijde se k tobě schovat. Co to vlastně konkrétně znamená a jak se v tu chvilku ty zachováš třeba vůči tomu druhému pejskovi? Jasně. V podstatě to znamená to, že ten pes má nějaký problém a místo toho, aby ho řešil ve vlastní kompetenci, tak mě požádá o pomoc. Což je jakoby úplně ideální situace, protože v podstatě v lidském světě já nechci, aby ten pes řešil situace ve vlastní kompetenci, protože tomu světu jako nemůže úplně rozumět. Mm-hmm. Takže ve chvíli, kdy mě požádá o pomoc, tak udělám to, o čem jsme mluvili v tom našem kurzu socializace jako o postoji na Gandalfa. Znamená, prostě udělám bariéru mezi tím druhým psem a mým psem a neprojdeš. Jo. Prostě narazil si na mě a dál už to nepůjde. Prosím vás, odveďte si toho psa, na shledanou, děkuju. Jo. Jakmile tě pejsek tvůj prostě požádá o pomoc, tak kolem tebe je 100% bezpečný místo, do kterého se ten druhý pes nedostane a pomůže to, aby ten pejsek to nemusel řešit na vlastní pěst vlastně. Je to tak a považuji tohle jakoby za hodně důležitý komunikační prvek, který jako má velkou roli v tom soužití mezi každým člověkem a každým psem. Mm-hmm. A dá se nějakým způsobem říct,
jak dlouhá taková typická psí hra je, než se zvrhne v to, že jeden pes je víc chytaný, druhý je jako víc ten stíhací? Když to jsou neznámí pejsci, ano, chápu, že to je obecná otázka, ale máš nějaký pocit, že se to dá nějakým způsobem trochu vystihnout, jako jestli to je v minutách nebo v desítkách minut, nebo jak se vlastně jako pohybujeme? Pokud ty ostatní psy neznám a vidím tam vzhledem i třeba k velikosti nějaké rozdíl velikosti nebo tak nějaký riziko, vždycky jako bych se pohyboval v jednotkách minut. Hmm. Do desítek minut bych nešel nikdy a spíš jako v těch nižších jednotkách minut. Jo. Co když potkáš člověka, který má dva svý pejsky nebo víc svých pejsků, jak moc to pro tebe mění to, jestli tam svýho psa pustíš nebo ne? Můžu začít počítat s tím, že ty dva psy, jakoby, když už neřeknu, že tvoří smečku, abych se držel té terminologie z toho našeho minulého kurzu, aha, takže tady ty dva psy budou tvořit nějakou skupinu a budou tvořit nějaký tým. To znamená, tyhle dva psy jsou na sebe naladěný, oni spolu nějakým způsobem budou mít tendenci spolupracovat a pro toho mýho psa takový seznámení může být jakoby těžší. A zároveň, když se něco pokazí a já už tam pak budu muset manažovat jako 3-4 psy místo těch dvou, tak si tím samozřejmě jenom přidělávám starosti, takže zase je to něco, v čem bych byl velmi opatrný. Mm-hmm. A my jsme v kurzu, nebo ty jsi v kurzu socializace na ostatní pejsky zmiňoval taky hrozně důležitou myšlenku, že komunikace se nikdy netrestá. Mm-hmm. Můžeš to malinko vysvětlit, ať už vzhledem k lidem, nebo vzhledem k pejskům? Jasně. Ono nikdy je silný slovo a ono věci nikdy nejsou černý a bílý, mm-hmm, vždycky mají nějaký odstíny šedí. Mm-hmm. Nicméně tohle je opravdu jedno z mála pravidel, který se snažím dodržovat téměř dogmaticky. A tohle pravidlo v podstatě vychází z myšlenky, že když na mě třeba ten pes zavrčí, tak spousta lidí má tendenci a je to v podstatě i pochopitelný, protože tam můžou hrát roli nějaký obavy, nějaký strach, zvlášť když jsou třeba ve hře malí děti a podobně. A jako to tomu psovi zarazit a vysvětlit mu, že tohle si nesmí dovolit. Nicméně tady je potřeba vidět, že to, že ten pes vrčí, má nějaký důvod. A ten důvod, proč ten pes vrčí, je, že má nějaký problém, ale že nás nechce kousnout. Že do toho prostě nechce, že prostě předtím, než půjde do toho konfliktu, tak nám sděluje, že má nějaký problém. A pokud já toho psa naučím, že komunikovat je nebezpečný, tak tím se rozhodně toho problému nezbavím, jenom se tím zbavím tady toho signálu, který mi ten pes předává. Takže ten pes se potom bude držet, protože ví, že komunikovat je nebezpečný, ale ten problém pořád trvá, v něm jakoby vzrůstá hladina stresu, až se to dostane do fáze, kdy ten pes už není v podstatě vůli schopný vyhodnotit, co dělá a reaguje čistě instinktivně, takže potom už jako do toho jde rovnou natvrdo. A tohle se pak často interpretuje tak, že tomu psovi z ničeho nic hráblo, byl celou dobu úplně v pohodě a najednou někoho natvrdo pokousil. Jo. Ale ono to tak ve skutečnosti samozřejmě není. On ten pes někdy dřív varovat uměl, akorát jsme ho to prostě odnaučili a tím jsme se dostali do těchto jako zásadních problémů, aha, protože tohle je asi jedna z úplně nejhorších a nejtěžších situací, do kterých se při soužití se psem můžeš dostat. Jo, odnaučit ho komunikovat. No. Spíš zase zpátky ho to naučit. Jo. Existuje takový žebřík psích nervů, dá se říct, kde ten pejsek má na začátku nějaký jemnější, konejšivý signály, pak už tam je třeba i nějaký verbální projev a pak ve výsledku je nějaký to potenciální kousnutí nebo chňapnutí. Mohl bys ho ještě o malinko víc přiblížit, než jak jsem ho teď jako popsal? Co pozoruješ za ty konkrétní třeba signály na tom pejskovi občas? Čím ten pejsek už může komunikovat? A jsou to ty signály, které my občas přehlížíme?
Tak v první řadě je to práce s prostorem, v druhý řadě je to jakoby je to svalový napětí, což možná vyloženě není komunikace, ale je to minimálně něco, co mi o stavu toho psa, kde se zrovna nachází, může lecos prozradit. Potom samozřejmě to může být poloha uší, poloha ocasu, místo, kam ten pes přesouvá těžiště, jestli třeba odvrací hlavu, olizuje se, mrká, no, podobně, takovýhle jako velmi jemných a ne úplně snadno zachytitelných signálů je spousta. A je to přesně ten problém, o kterém mluví Chirag Patel, kdy on říká, pokud budete naslouchat tomu, jak vám šeptají, nebudou mít důvod na vás křičet. Ale v podstatě čisto šeptání jiného živočišního druhu, než jsme my jako lidi, to je opravdu věc, která nepřijde ze dne na den. My jsme se vlastně snažili v té minulé odpovědi trochu varovat před tím, že i když už ten pes už začne křičet, tak to nejhorší, co bychom mohli udělat, je snažit se ho učit, aby jako nekřičel. Takže co v tu chvilku je to správné řešení, jakmile už pejsek, ať už na člověka nebo na jiného psa, začne vrčet nebo nějakým způsobem se i verbálně třeba projevovat? Pokud bych nebral v úvahu nějaký velmi specifický situace, ve kterých skutečně jde o to, že ten pes prostě si tímhle způsobem říká třeba o jídlo, že prostě někde na stole stojí nějaká miska s jídlem a on jakoby vrčí a tím se mi snaží sdělit, hele, dej mi to jídlo. Tak pokud nejde zrovna o tohle, tak je to doopravdy informace o tom, hele, já mám fakt nějaký problém a já tě fakt nechci kousnout. To znamená, já si myslím, že když v tomhle případě já jakoby ustoupím, anebo to zařídím tak, aby ten problém prostě zmizel, tak si ten pes rozhodně o mě nebude myslet, že jakoby jsem hierarchicky pod ním. Naopak si myslím, že ten pes si o mě bude myslet, že nejsem blbej a že rozumím tomu, co se mi snaží říct. To je hezký, podle mě ideální myšlenka, kterou to povídání uzavřít. Kubo, moc děkuji, bylo to opět skvělý. Taky díky. A děkujeme i vám, že nás posloucháte a ještě zmíním, abyste nás jako psychologii.cz sledovali na Facebooku, Instagramu, na YouTube a abyste 100% omrkli i kurz, který má u nás Kuba právě o socializaci pejsků na ostatní pejsky. Tak jo, děkuji. Tak ahoj. Ahoj, mějte se.